Vážení diváci, já si vás dovoluji přivítat u dalšího dílu Don't Starve s kladivem. Takže my se do toho rovnou pustíme. Na začátek bych se chtěl doopravdy omluvit za to, že jsem delší dobu nenatáčel, měl jsem nějaké technické problémy s Don't Starve, respektive mě nešlo natáčet. Dneska, když jsem si myslel, že vyšel nový patch, tak jsem si říkal, že to zkusím prostě rozchodit, nešlo mi to. Dokonce jsem měl takový problém, že jsem vlastně nemohl hrát Don't Starve, ani přes Steam jsem ho ani nemohl spustit, protože jsem vždycky zasekl a řekl mi, že nenahrává, zkrátka dobře, bylo toho doopravdy hodně, takže se omlouvám, že jsem nemohl natáčet. No, každopádně dneska, jak už jsem slíbil, se pustíme. Za prvý, tohle bych si rád nechal. Bohužel nevyšel nový patch. Nový patch vyjde zítra a můžete se těšit hned na další video z nového patche. Ale vy? Tak. Když tam byl pták, že on by tam přiletěl, hustím, bych chtěl ptáka. Tak. No, ale co jsme se slíbili, že uděláme v dalším díle? V posledním díle jsme se slíbili, že... No, přiveď na to, neboj. V posledním díle jsme si slíbili, že vlastně prozkoumáme a zjistíme, kolik nám dávají tyhle věci, které jsme se sbírali z hrobu. Takže jdem na to. Ano, ano. Jo, mám ptáka. Počkat, jakože já to... Oni mi pod tím zůstanou. Aha, to je šikovný. A mám pírko, skvělý. Tak, takže jdeme na to. Takže dáme tam tenhle ten ocásek. Já jsem nesledoval, kolik mi to dal, takže znovu ještě tenhle. Wow, takže 80, 160, 80, ano, dalo mi to 80 expu, což je pěkný. O, 240, to, tak, to by taky šlo. O, to se beru, sbírá se mezerníkem. Plno lidí se opravdu ptalo. Já bych chtěl teda ještě jednou, já vím, že děkuji skoro každý díl, ale stejně je to skvělý. Vlastně kolik máme teď odběratelů a zároveň já se chci omluvit za to, že jsem takhle, dá se říct, jak bych to řekl, že jsem, já to slovo mám na jazyku, akorát nemůžu najít, že jsem, jo, našli jsme někdy, jo, mám tady ten biom, super, to bude skvělý, že jsem vlastně takhle zanedbal svoji povinnost, nebo nepovinnost, ale dá se říct vlastně točení videí, protože prostě já jsem prostě měl ty problémy technické, ale můžete si těšit na další let's play. Tentokrát bych chtěl ještě natočit takový menší vlastně náhled a určitě už ho vidíte. Respektive tu video už je teď zveřejněný, už na to z největší pravděpodobností už je teď zveřejněný, když se na to díváte. Ze hry... Jak se to jmenuje? Ze hry Faster Than Light, co to jmenuje? Já tady přemýšlím když o tom, že mám nějaké malé FPS minutku. Jsem zpátky, já se omlouvám za menší technické problém, přece jenom ještě to pořád nepečli. Já doufám, že až vidíte nový patch, tak se to zlepší. Každopádně už jsem mluvil o tom, že vlastně budu dělat let's play ze hry Don't Starve, ale to nevadí, vrhneme se pořádně na hraní. Butterfly, já jsem myslím, že motýl a nějak jsem to spojil se slovem butterfly. Butterfly. Říká se to tak? Butterfly, ano. Tak. No, takže co si uděláme? Já když jsem vlastně hrál sám, tak jsem přišel na to, a jo, my tady nemáme tenhle biom. Aha, škoda. No, každopádně vy ho ve svém světě určitě mít budete, a tak bych vám rád doporučil, abyste si zkusili vytvořit vlastně takové... Jak to říct, takové... Co to sakra melu, sorry, já přemýšlím o všem jiným. Abyste vlastně si udělali brnění, který myslím, že i k tomu, co chcete dělat, opravdu potřeba, a zkusili si vytvořit vlastně ten, vytvořit, co to melu, zkusili si zabít takový to chapadlo, jestli víte, jak je v těch biomech, v těch černých biomech, no v černých, takových těch šedých biomech, jak tam je všechno trnitý, šedých, teď úplně si myslím, nejsou šedý, jsou takový fialový, nevím, asi kecám blbosti, ale zkrátka a dobře v takových těch biomech, který jsou, takový ten nebezpečný. No, co si teďko my zkusíme? My? Vidíte tamhle toho králíka? Jo, našli jsme někde ještě ty buffala? Ne. Našli jsme ani kde vesničku, co? Já už jsem úplně zapomněl. Ale nemáme, no, to, ta by se nám set sakramensky hodila. Protože bychom měli aspoň zaručený zdroj jídla. No, to nevadí. Pojď, vidíte toho králíka? Tak, to je králík.
Když jsem tak jako chodí kolem svý nory a říkám, že já jsem tady v cejku, když tak můžu zdrnout do té nory, víte co. A co já udělám? Když na ně půjdu ze zhora, tak ho vyplaším. Když na ně půjdu ze strany, vyplaším on zdrn. Když na ně půjdu z druhé strany, tak vyplaším on ten. Takým co, když na ně půjdu takhle ze zadu, vlastně od té nory, ze zadu a kliknu jenom na něj a nechám všechno vlastně na sobě, tak on se snaží zdrát a já ježím naproti němu. Já vím, že mnozí z vás už to určitě znají, ale pro mě to bylo, když jsem na to přišel, tak to pro mě bylo opravdu docela vítanou novinkou. A používám to teď často a strašně mě to baví vlastně. Nebo ne, baví, ale baví. No, je to strašně jakoby skvělý způsob, jak získávat jídlo. Tak, já se podívám, ano, tohle už máme a co bych si chtěl udělat teď jako další na řadě, co je? 1, 2, 3? Byly tam 3, že jo? Jo, ano, moje paměť. Tak, hele, už se stmívá, ale nemusíte se bát, my nekončíme. Máme 3 díly ještě, 3 díly, které, jo, dobrý, takže potřebujeme 5. Já to doufám, že ještě stihnu, než se úplně setmí, než tak mám točku, sice ji nemám moc, ale myslím, že na to, abych jenom došel, sebral tam pár, tak, ano, ups, sakra, já to nemám kam, takhle, ano, tak, já doufám, že se mi to zapálí všechno a, fuj lagy. O, fuj, já hořím, fuj. Ano, všechno hoří hezky. Skvělý, vidíte, že je najednou víc světla, který vydává určitě ten oheň. Já bych rád viděl, co se mi to sakra děje s těma FPS-kama, protože mi začíná štvát. Ale určitě zítra už to bude fixlý, protože budu vydávat novou verzi a doufám, že tam na ní budu dávat větší důraz, budu klást na ten, aby to fungovalo s tím... vlastně s frapsem. Dobře, zajímavé je, že když vypnu a zapnu nahrávání, tak se mi to zase, jak vidíte, zlepší. Což je to opravdu. Continue. Já tě nechci. Sakra, než se úplně sepnu. Mám 8%, jo, to stihnu. Dobrý, mám jednu navíc, že jo? Ne, nemám. Tak jo, doufám, že tam stihnu dojít. 8, 5, 4, ah. Wow, nekytejte mi, že umřu. Umřu. Fuck, ne! Ne! Wow, tak jo, takže ten díl jsme ukončili zase. 6 dní jsme přežili. Oh. Já jsem debil. Já vím, dobře, takže vyjde nová verze zítra a s ní vyjde vlastně, dá se říct, i nový díl, takže co to mělo, s novým dílem vyjde i nová verze týhle suprový hry, takže se můžeme těšit na další den zítra a těšte se na další díl vlastně už zase zítra, doufám, že budu pokračovat teďkon vlastně ve Let's Play budu pokračovat tak, jak jsem do dneška jel, bohužel se mi nepovedlo nepovedl natáčet, teď jsem to přeinstaloval celou hru, mazal jsem co šlo a naštěstí mi to začalo fungovat, takže ještě jednou se omlouvám a nebo omlouvám, ještě teď chci říct, že vlastně budu natáčet víc nebo tak, jako jsem natáčel. Skvělý, takže já vám děkuji za shlednutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete být pravděpodobně informováni o videích na našem kanálu, tak si dejte odběr a uvidíme se zase zítra, nebo případně pokud se budete chtít podívat na hru Faster Than Light, kterou teď taky uveřejním v nejbližší době. Takže zatím, ahoj.